Como é que seria ter Martin? Mamãe. Na Twitch. Mas postava mikrofon. Jako by si nikdo nikdy nastartil. Zabili na Usera. Takže no, u tebe teda... U tebe je to celkem normální. No. Tak já nevím, jestli mám napsat tomu Heroutovi. Cože mu chceš? Ten papír, to oficiální zadání. Máš to odevzdat do 30. dubna. Ty. A je 27, jo? Tak ty jsi dement, jo. Proč jsi se ptej, ty vole, jsi ještě větší, ty vole, jsi se ptá. Mám ještě 3 dny zadání bakalářské. Dobrý den. Nebo můžu za ním zajít to úterý až jako zítra večer. V tom stejně budeme na tom seminář. Tak nevím. Též nevím. No tam to, co jsem, co bylo tabaka, ten formulář, to bylo co? Nevím. Yeah.
Cože? Vždyme začíná zkouškový. No za 14 dní? No. Teď jo. To je hustý. To je docela nechutný. Tam snad nedám ten návěst, jo. Co je? Nevím, já za ním zítra zajdu pak. No, se to asi je jsou tady omezené rychlosti na tom onlineu. Mm. Koby na dálnici je 109 max. A v městě 59, ale to je docela rozumný. Reklamu na Avengers. Nový. To bude teprve premiéra, ne? No celkově devátý. Teďka je za tři dny. Co
správně. Ježiš, tak já jdu. Jsem nějaká utahaná. To asi z toho těhotenství. No, já jsem chtěl na tom Twitchi. Signál představuje zubní pastu pro muže White Now Man. Tak simulátor 2. Nepřekonatelný okamžitý bělicí účinek již po jednom vyčištění. První zubní pasta vyvinutá speciálně pro muže. Zubní pasta Signal White Now Man. Jak se má to dvě? Jaký je problém s editing? Hej? Nebude žádný problém, když mějí. Aha, radar. Nemusíme platit, je? Tak to tady je rozval. Tady sjíždíme. Jo, tady jsou dobrý zatáčky na to, že to je dálnice. Ciptám 110 hodin. Ne, 107 řadí, ty. Jo, tohle tu písničku jsem poslouchal, když byla nová a poslouchal jsem ji na jednom Lineage 2 serveru. Furt dokola jak mentál. Teď se mi moc nelíbí.
jsem takový kousíček, jo, že už to tam vidím na té mapě. Už jsem takový kousíček. Kousíček. Takový kousanec. Tyfo. Větrné elektrárny. Takzvané vertikální. Můžete hrát sdílené hry, stukáš body. Tak, kolik mi chybí? 78, to je paráda. Ne, já jsem to vypnul. Jinak, kdo je tady nově příchozí na stream, tak děkuju za sdílení. No, jsem taky unavený. Tak si myslím, že dojedu tuhle jízdu, maximálně dám ještě jednu nějakou kratší. Dále kolik je hodin. Ale si s vámi kouknu. No ještě, tak to jde docela ještě. Tak to ještě jde. Neřád, je tam 108. Děkuju, když tak, jakoby, kdo mě neznáte, což většina z vás mě asi nebude znát, tak jsem klasický youtuber, který točí prostě už přes rok videa. Takže odkaz na můj kanál v popisku. A tam bude i záznam, doufám. Aby tam být i záznam z ostatních her, ale samozřejmě tam vydávám miliardu jiných her. Tak, poslední 27 km. Musím zůstat v tomhle proužku.